A dnes tady pomáhám jednomu pánovi trošičku s vybíráním prachu. Samozřejmě mu taky přispěju. Jo, protože jsem samozřejmě hamižnej. No, takže my jdeme takový duo posing, že jo? A jedeme, ne? Normálně musíš tady jet palbu. Tak jo. Takhle lidi na kole nedávají bez strachy tady jako. Má se to jako tady nebojím, že jo, samozřejmě. Co chlapi, dáte prachy nějaký? Já to starou, samozřejmě. Takže jako psychopat na Ukrajině, jede samozřejmě bomby. Jsem toho nepozoval, jo, takže jsem tam byl trošku z formy. A děvočky, jdete se poníkat, tam jazy. Teď si myslím, že spíš jako ty lidi odrazuju. Ale jsou nějaký zakřiknutý ty lidi, asi tady nezná. No děvočky, dáte nějaký hroše nám? Nedáte hroše? A děvočka, dáte nějaký hroše? Ale tak bohužel jako to vůbec nemá úspěch, takže já končil, jdu si dát kafe. Ale ty lidi vůbec nechtějí dát hroše. A takže díky. A měj se a teda, a se ti daří. Čau.